psal jsem si prostě se 13, 14 letou skoro holkou. No a stalo se, co se stalo, no, chtěl jsem pod ní fotky, ona se mnou pak nechtěla být. No a jak říkám, jelikož to byl prostě můj první vztah a prostě jsem se přesto nechtěl přenést, že jo, byl jsem prostě z toho, tak jsem prostě koupil flešku a říkal jsem, jestli se se mnou rozejde, tak tu flešku prostě ukážu jejím rodičům. A... To je borec. To byla... Nevie, čo vlastne oni, Novby, oni vyriešil. Vyjadrení k Mekauze na internetu. Novby. OK. Počkaj. Vyjadrení bude určite třeba. Teď si to ešte rozjede po reakčných kanálech. Novby chcel od mojej 13-ročnej priateľky na e-fotky. Čus. Čus. Jak to, že nejsi na kartě? Už tam vypisuju. Co, že nejsi na kartě? Nevím. No vím, ale ještě jsem nedostal žádný vyjádření. Já se k tomu vyjádřím, pokud chceš. No, jelikož se to týká mě, tak bych se tomu měl vyjádřit já. Jelikož já jsem byl na kriminálce, já jsem podepisoval mlčenlivost, já jsem seděl proti kriminalistům, já jsem vlastně byl, no nebyl jsem u soudu, ale by se tomu vyjadřovat lidi, kteří v té době ani nebyli v Ústí a nebyli ani u žádný vlastně tady ty věci. Takže tak. Tak bych se tomu vyjadřovat jenom já. Jelikož já jsem tam seděl na kriminálce a já jsem byl odsouzený. Já jsem se k tomu nikdy dřív nevyjadřoval, protože není to věc, za kterou bych se měl nějakým způsobem, se kterou bych se měl nějakým způsobem jako chlubit, rozumíš? Není to věc, kterou bych měl vytahovat na veřejnosti a říct a být na to hrdý. Však jasné. Jo. Říká kleše, tak dali mi asi stopku, no, jak to tak vypadá. Na oficiálních stránkách tam mají toho kluka s kamením, což dobře, no. Tam bude kluk s kamením s opatou. To zaplatíme, no tak jsem ti dobře radil, ať se k něčemu vyjádříš. Jo, já vím. Ale ono jde o to, Barry, že říkám, to není věc, se kterou bys prostě jakoby měl chlubit. Na čo to koukáme? Trtis. Keď máme prostě streamera, který je dost velký, který se doští, dovrací, okradnou ho, dostane na piču, vytrká bezdomovkyňu, dosere se na kamere, potom je chvilka pauza a myslíš, že je to dobré, tak toto už jakože nepreskočí ničím. A potom zrazu príde akože odhalenie, že tu vypisuje 13-kam nejakým, tyko, a pýta v nich fotky, ktoré získa tie fotky od tej 13-ročnej a dá ich, tie fotky proste zobere a ukáže ich jej rodičom. Jak, neviem, jak ho to napadne, jak normálne rozmýšľajúcu bytosť, ty kokot inteligentnú, aspoň do určitej miery, že sa vieš zašnurovať a vieš rozprávať a najesť sa, že chytíš tie fotky a ukážeš to jej rodičom. Ty môj blázen. A ktorý zápasí v Clash of Stars, či clowns, či čo sú, tak chceme vedieť, jak sa akože ospravedlní, alebo jak to bere vlastne. A nejak to veřejne rozebírať, samozrejme. Ale tá druhá vec je to, druhá vec je to, že není to čerstvá vec, tak to je roky dozadu. To fáze proste, kde... v tom báje, no. Kde proste akoby je to dôležitý, už sa to vytáhlo. Tak samozřejmě se k tomu potřebuji vyjádřit, že jo, když už se to vytáhlo, no, tak si aspoň řekneme, jak to vůbec bylo, že jo. Kepo, jeden Ben a vytiahnem na teba špinu aj ja. A to mi ver, že toho mám. Od kauz, ako si mi fotil tvoje hovno, až po to, ako si vypisoval mojej 13-ročnej sestre. Jo. Toho času, kým si bol ešte na triči. Takže še zamýšli, boci, rozjebem piču. Jeden Ben... A jdeš kokoc. Ty spisy se dostaly ven. No já jsem jenom řeknu takovou věc, že já jsem nikdy nic takového nefotil, takže...
Takže to někdo musel nafotit, když jsem zrovna u někoho bydlel a nechci nikoho obviňovat. Se to vytahuje po třetí. No ono se to hlavně jakoby na tady tom streamu nebo na Twitchi tenkrát vytahovalo. A já bych v životě tady to usnesení nebo tak nikomu určitě nefotil, protože bych se tím nechtěl chlubit, rozumíš? Takže mám takový podezření, že to nikdo vyfotil, když jsem zrovna byl někde pryč, že mi někdo hrabal do mých věcí. Ale dobře. A jo? Z čeho si obvinění? Z toho, co se tam píše. Z všechno, co se píše na tom usnesení, je pravdivý. Byl jsem obviněný v roce 2020. A dostal jsem 2 roky podmínku. S tím, že jsem předtím nebyl nikdy trestaný, že jo. Pamatuju si, že tenkrát mi kriminalista sám ještě řekl, že vůbec nechápe, jakoby... že... Já víš co, že vypadám prostě rozumně a že prostě nechápe, že vůbec mám takový problém s tím. To asi byl na streamoch. Že by bylo na něm, tak to prostě schodí ze stolu, ale že už se to řeší. A že to musí prostě samozřejmě dotáhnout do konce. Hele, říkám, nechci nikoho obviňovat, ale... Na jednu stranu to usnesení jsem opravdu nikomu nefotil, takže... To někdo musel fotit, když jsem u někoho bydlel, ať už na baráku nebo u rohoži, nevím. Ale dobře, to je jedno, stejně jedná se o to, co jsem udělal. Tak říkám, bylo to v roce 2020, že jo, to máš na tom usnesení, na tom papíře, tam je datum. Bylo mi 19 let. Je to veřejná informace. Nevím, já se, co se týká tady v těch věcí, jakoby justice a tak, co mi lidi posílali, nevím, jestli se to dá dohledat veřejně, nevím, kámo, abych řekl pravdu. Ne, Vašku, ty ne, vlastně. On tak v té době jsem byl u Roži, hele, já fakt nikoho nechci, jakoby, teď podezírat, to je jedno. On má 23? O tom, já nevím, počkej, on má 23? 24 už? Měný, nebo byl jsem. Tak to je taky mladý ony, stoplák ještě? Každopádně bylo to v roce 2020 a... Bylo to v té době, kdy jsem začal streamovat, chodili jsme do té hospody tam, že jo, s Danem i kolikrát. Tam Cíže má 30. V krásném březně. Ne každý má 60, jak ty drž píču mundy. A do té večerky tam, nebo co to bylo, ta hospoda prostě, jak to vlastnili ty Vietnamci. Marek, děkujem. Já jsem tam prostě viděl za barem prostě holku, že jo, která čipovala pivo a tak, že jo, my jsme tam chodili na pivo. Já jsem to už streamoval v té době, myslím, jo. A ne, prostě líbila se mi, víš co, tady to, začali jsme si psát. Já jsem samozřejmě prostě po čase po ní požadoval fotky. Nutno podotknout, ačkoliv mě to teda neobhajuje, to samozřejmě ne, takže jsem předtím žádný vztah nikdy neměl. To je pravda, to jsem samozřejmě i pověděl i u policie. Jsem předtím nikdy žádný vztah neměl vlastně do 19 let, víš co, žádnou holku, nic. A neobhajuju se, ani mě to jakoby nějakým způsobem neospravedlňuje. Ale nevím, do té doby jsem byl prostě nerd, co hrál jsem si hry. No a stalo se, co se stalo, no, chtěl jsem po ní fotky. A... Pak přišla věc prostě, že já už fakt, jako bych řekl pravdu, já si fakt nepamatuju. Vím, že jsem pak koupil akorát flashdisk, neboli tu, jak se to jmenuje, flashku u Vietnamců tenkrát a napsal jsem jí prostě nějak... Na 2 týdny prestal hrát hry a hen jak dopadl, ber si příklad. Však preto mám 33 a půjde hrám ty kokot. U pičovinu. Fuj, to je zle znie, 33 už, že? To už je v píči. Jo, skrz vztah, pardon, už si vzpomínám. Bylo to vlastně skrz vztah, že ta holka vlastně se mnou už nechtěla být. No a já jsem prostě samozřejmě, uvidíš se. Jo, já jsem jenom nevěděl, proč jsem jí vyhrožoval, už si vzpomínám. Ona se mnou pak nechtěla být. No a jak říkám, jelikož to byl prostě můj první vztah a prostě jsem se přes to nechtěl přeníst, že jo, byl jsem prostě z toho v prdeli, tak jsem prostě koupil flešku a říkal jsem, jestli se mnou rozejde, tak tu flešku prostě ukážu jejím rodičům. A... To je borec. A to byla píčovina, to vyhrožování samozřejmě. No ono se stalo stejně jedna věc, že já jsem nakonec prostě šel zajímat rodičová do té hospody.
máš dobrýho právníka. Počkej, ty na čalu, až teda to vlastně došlo, že on sem aj chodil, ty koko, normálně? A jak dlouho to trval tento románik jich? Čo ti jebe? To jsem nemohl spát, hádám, či? Jeb na to. Myslíš, že jsem ho spal? 33? Mně je debil. Pondělí 34 do píči! Ta věc už se stala v roce 2020, dostal jsem na to podmínku dvouletou, která už dávno vyprchala a tak, ale... Neříkej, že v 18-19 si neprcal 14, tak si kokot? Jak to vůbec napadne, ty retardovaná guma? Fotr. Oni si to lidi na internetu, pletou s jinou kauzou. To, jak mi tam naletěl na mě fotr do auta, přece bylo úplně něco jiného. Jestli si dobře pamatujete. Naletěl. Ale šel jsem za těma rodičema, že jo, do té hospody, jak jsme tam chodili s Danem, jak jsme se tam prali. Co to je do píče? Kristino, vypadni, jsem ti řekl. Hej ty, no. Přijdeš o prachy, Kristino, vypadni, jsem ti řekl. A zničím ti celou tvůj kariéru, jasný? Jo. Jestli ještě od týho se uslyším slovo tam, tak tě zlikvidu a vím, kde bydlíš. Ona mi to řekne. Já ti i ty dveře vyrazím, mě to jedno. Okay. Že tak jo. A ty čo spravil? Tam čo spravil? Jsem na dochod. A to není k této holke, tak jinakšej. To je úlet, jak vy zmrdi v chatu se tady dokážete hezky self-reportnout. No. Retardy prostě úplně. Pomoloval tu krvu, která ho podvedla. Ale zase on to má také pestré v tom životě, vieš, keď si pozrieš ten, keď nejaký, existuje nejaký denníček, tyko, vieš, hovorí sa, že niekam, keď ješ do hôr, alebo niekde do píče, tyko, tam prídeš, do nejakého kláštora a je tam proste celý tvoj život rozpísaný, vieš, tak si predstav, keď niekto náhodou neotvorí svoje, ale nobio, a bude tam proste 13 a o pol roka neskôr 60-ročná bezdomovkina, tak si povieš, že ty kokot, že toto je kdo? S tím prošel, nevím, co mu řekl, že skončí pod Línou. No, lidi, co chodili tenkrát na ty streamy, tak si pamatujou, kam jsme chodili. To jsem si až teda, načo si mi to připomenul, teraz tam furt kukám, ty retard. Teraz tam stále pozerám na těho trendsle, ty koko, čo tu má. Čo to má za pozadě streamu, jako? Trendsle. Ponožka, ty kokot, špinavá. Posil rozjebaná. Tady ty, no a ona ta holka prostě dělala na tom za barem, že jo? Já jsem mi se prostě líbila, říkám znova, což mi neospravedlně, že jsem prostě předtím žádný vztah neměl, takže prostě ona se mnou pak chtěla se mnou přestat chodit. Já jsem to neunesl, že jo, takže jsem jí vyhrožoval prostě takhle píčusky. A nakonec tu flešku našli u mě policajti, v té flešce nic nebylo prostě, jo, jenom jsem prostě vyrožoval. Ale šel jsem za jíma rodičima, ukázal jsem jí prostě fotky, jo, že mi to poslala jejich dcera prostě a ty rodiče mě udělali pak na policajti, no. A tak to bylo. Vlastně byl i stream z lesa tenkrát. Byl i stream tenkrát z lesa, že jo, kde jsem se tím vlastně chlubil. Myslím, že si píšu s 13-letou holkou, je to pravda? Proč jsem to ukazoval? Já nevím, kámo. Tak ty jsi dobrá mrtka, už koment. Takže kdybych si nešel za rodičima, to by to nebylo udání. Kdybych tenkrát nešel za těma rodičima, tak vůbec se nic takového nestane. Kdybych tenkrát nešel za těma rodičima, tak teď nesedím tady a vlastně nevysvětluji, jak to bylo. Čau, Vervi. Takže ty jsi vlastně postivý pedofil, chápeš, ne? Jo.
Již já nevím, jak se dá definovat pedofilie, já se nechci obhajovat, ale pokud vím, tak to je prostě nějaká úchylka vůči dětem. Jak říkám, v té době mi bylo 19 let a psal jsem si prostě se 13, 14 letou skoro holkou. Skoro. A... Co ti jebe, a to si kurva... Jo, jebala. Na základke tyko dě sedmičky, osmičky, co ti jebe? Ne, to ještě musím samozřejmě doříct, že nikdy jsem s tou holkou nic neměl. Ano, to si definoval správně pedofilii. No jak říkám, pak jsem si našel normální vztah, že jo? A... Víš, jak vypadá 14 let... Kamarade, víš, jak 14... Dobře, drž piču, a zdi, ty jste mi to neměl mít, proč ty retard? Nie, nevím, ty kokot. Odkud bych to mal vědět, ty retardovaná guma. A nevím, jak vypadají 13, ty kokot... Prostě to ani nevíš zjistit, kdo má 13 teraz. Nemůžeš spýtať. Nevím, jo, ty se mi sem jebli. Chcel jsem povedať, že ukážte mi nějakou no moje kokot, chápeš? A že to ani nebude napadnout. Však to je na základke ty retardovaná guma. Pracovala v baru, pracovala v té školce, v té hospodě, kam jsme chodili. A vlastně takhle to bylo. Pak jsem šel na kriminálku, že, protože mě udali. Dostal jsem 2 roky podmínku, která už uprchala a... A tak. A to video asi, co chce vydat Mike, tak to bude asi o tom, jak jsem byl v lese, jak jsem byl, ty vojenský hadry jsem měl na sobě a říkal jsem, jestli píšu se 13letou holkou, to bude asi ono. Možná to byla druhá. Což vlastně ono, to bylo i veřejný, to ten stream, nebo to ten klip. My jsme měli vzájemný sympatie, no ono se to nedá říct, když to bylo dítě, že jo? Dítě ještě neví, co chce. Tak já jsem s ní žádný intimní poměr neměl, ani jsem se jí nedotkl. Všechno bylo prostě přes internet, chápeš? Přes zprávy. Řešíš nepodstatné věci, spíš mi řekni, co ty drinky na té skříně, to suši. To je dobrá dvojica, jeden si série na chrbát a chodí s 13kami a druhý je fetka a chodí s ofa kurvou. Kdo chodí s ofa kurvou? Suším, prádlo. To byla... Tak to si můžeš domyslet sám, když to byla dětská pornografie. No. Každopádně. No nech sa páči, ukáž si vieš povedať, kto má 14? Link. Bojím sa tam kliknúť, ty kokot. To čo je build čosi? Že tu nikto není? Tam kliklo 200 000 ľudí z chatu, teraz sa zamrzla stránka, chápeš? A každopádne ono to vlastne mělo takovou dohru, že jsem pak samozřejmě ještě musel jít na několikrát na kriminálku skrz tady ty věci. Pak když to teda skončilo tou podmínkou, tak... A hry. A ten zápas s Danom se teda ruší? Už ho zrušili oficiálně, či nie? Asi hej. A, tak normálně sám kriminalista řekl, že... Že to, že... Vidí, že jsem normálně, že doufá, že se nic takového opakovat, že se už neuvidíme a že se nic takového vidět nebude. Hele, jak říkám, já se neobhajuju, aby to bylo takhle, já se neobhajuju, že mi bylo 19, to znamená, že jsem byl blízko ještě jako nezletilej, to je píčovina, už jsi byl prostě dospělej, to znamená, že máš prostě už jako se stres, jakoby, no prostě, že ti můžou už jako, že jsi prostě odpovědný sám za sebe, že jo. Takže jo. Čo tam zajeba? Stop. Jo. Devatenáct čas ani moc blízko, jasně, já vím. Ale jak říkám, já jsem opravdu... Kámo, však to řešili cajti, co jim je do toho? Trest už ti jednou udělili, tak co si internetový mrtky na něco hrajou? To je pravda? Vidět, žádný vztah neměl, víš co, chodil jsem k Danovi na střední školu, když to je pravda, jsem tam randil s holkama. To už to má za sebou, a já jsem furt odtedy se radši drží viditelně starších osvob, rozumíš?
už jako po 30 to nebere nič. Holku neměl. Začal jsem streamovat, pak se mi začala líbit tady ta holka, prostě víš co, Vietnamka prostě z té hospody. Počkaj, vlastně on se aj boskával s chlapom nějakým, ten kokot, nie? Čo ti jebe? On se aj olizoval v Španělsku s nějakým chlapom. A já, to není ani tak omluva, to je spíš jakoby, jak to bylo. A ano, ona to byla i Vietnamka, já jsem se tenkrát o tom i s policajtama bavil, že dneska vlastně ani nevíš prostě, kolik těm holkám je, prostě jak jsou namalovaný a tak, ale to je jedno. Ano, je to vyjádření. Tak o tom myslím, že Barry bylo, nebylo. Koupil jsem mají flešku u Vietnamců, ale v té flešce nic nebylo samozřejmě, protože prostě jsem vyhrožoval. Jak to napadlo? To musel mít premyslený jako kokot. Sám to vyhrožuje. Řekl jim flešku a budu mu vydírat. Nech se mnou nerozjíde. A byl jsem samozřejmě na probačním kvůli tomu, že jo, tenkrát. A probační samozřejmě ty to řešili, že jo, se soudem, že by mě chtěli uložit jako pro veřejně prospěšný práce. Tenkrát to soud zamítl, protože jsem byl prvotrestaný, prostě jako, že jo, že jsem nikdy předtím nespáchal žádný trestný čin. Ani nic takového, žádný přečin, ani Lundříka. No prostě jsem nic nespáchal, nikdy žádný problémy se zákony. Však má přítelkyni, v dnešnej době jedno, či máš priateľku, kamaráde, víš, čo ty retardi robí a ty kokot sa podvádza hlava, nehlava. Ľuďom jebe, stratili dnome chrbtovú kosť a kokot. Tak to bylo, jak říkám, to vyhrožování je na tom nejhorší prostě, protože vyhrožování sám nemám rád, nenávidím to, když mi někdo vyhrožuje a sám prostě jakoby říkám, že s ním půjdu na policajty, což prostě je píčovina. Zápas platí, takže vlastně určitě určitým lidem, určitý skupině a určitým lidem to udělalo radost. To nevadí, já jakoby na jednu stranu zápasu jsem v Clashi měl jeden, jo, s Lukešem, dobře, jakoby... ono se to, oni se mě vlastně kluci už tenkrát ptali při první podepisání smlouvy s Lukešem, se mě ptali, protože určitá skupina už jim posílala nějaké usnesení a tak, tak říkám, že jo. Ano, byl jsem odsouzený na dvouletou podmínkou, ale normálně mám vztah, normálně funguju. Jo, jak řekli kluci z Clashe, že vedení OK, tak jako žádný problém. A tak... Chlieb, vlk, kluňte za dva, vyjebanci. A jako jo, píšou lidi na internetu, že hele, to si prostě musíš uvědomit, nebo musíš si vzít, že máš třeba jakoby dítě, jo, že třeba máš dceru nějakou, který je prostě 10 let a otravoval by prostě takovýhle člověk. Já ti rozumím, jak to myslíš. Jsem chvapavka, nemáš banálu. Ale v mém případě to bylo úplně jiný, já jsem nikoho nevyhledával jakoby na internetu. Uřeky vlucavá si dal hudba, kamaráde. Oběť mladou. Bohužel. Ono to bylo tak, že já jsem seděl prostě v hospodě, v té školce, což je normálně doložitelný vlastně streamem, protože jsem tam chodil streamovat, to byly začátky mého streamování. A když se dával jsem tam a dokonce jsem na tom streamu říkal, že se mi líbí ta holka za barem. Já jsem viděl, jak vypadala. Je nikdy záznam, jak vypadala ta baba, či nie? Ne, a je to hrozný, no. Byl jsem tam, ty posek, jak vypadá? Jasně. Jasně. Každopádně trestaný jsem za to byl, podmínka prostě už skončila a žiju prostě 3-4 roky prostě normálně. Mám dvě dcery a kdyby byly fotky u tebe, tak bych se fakt neznal. Já ti rozumím, říkám, já mám pro to pochopení, já chápu, jak ti lidi to vnímají. Tu máš klip? Máme ju? Našli jste ju? Klapa. Tam někde určitě.
Jeden z mého jsem do píče. To jsou pěkný šťávičky. To tam někde určitě. A to která? To jsou pěkný šťávičky. Co je za retarda? Jakže šťávičky, však někoho one. To tam někde určitě. Píčovina, toto je ona? Toto? Dobré, jste retardovaný. A... No a Fosun teď vyjde video vlastně od Majka. Prej, rest má s tebou nějaký problém, čo bol jeden. Jaký mám s ním problém? Kde se bude vyjadřovat ke mně k Bukisovi, Bukis mě dneska taky psal. Jestli něco vím, co se týká Clashe, říkám, že nevím. Já jsem se dneska akorát psal s vedením a vedení právě jakoby Clash chtěli vidět akorát rozsudek, jenomže ten rozsudek prostě já u sebe nemám. A tak. Ne, ta akce s benzínou, to byl táta už normálně plnoletý holky, to bylo týny. To bylo týny z Teplic. To byl incident takový, že jsem zjistil, že mě podvádí vlastně ještě se svým bývalým, protože ona mi tvrdila, že s ním nic nemá. Já jsem zjistil, že jo, a to mě prostě nasralo, že jsem ji vyhrotil na streamu, razovala svého tátu a ten mě prostě šel konfrontovat do auta. Ale to vůbec nemá teď nic společného s tímhle, protože ona byla dospělá a vlastně de facto tam byly jenom hroty skrz to, že jsem zjistil, že mě podvádí, ale nemá to nic společného s dětskou pornografií. To stejný. Restuje. Dobře, poslední link, klikám šetu. Ne, já nemám rád lidi, nemám rád, kdy jsou opilí. Jo takhle, no tak to já taky moc ne, upřímně. Já třeba si dám jakože pivo, ale v klidu, víš, nedělám žádný, jakože bych jako, že bych něco jako by byl zlej. No však jasně. Mental, jak jsi tam dostal k Novbimu? Však víš. A to nemá, tohleto vyjádří nemá vůbec s Týnou, s Teplicím společného a s tím její tátou. Já se bavím teď o tom Ústí, co bylo. Mašku, nebudu se vyjádřovat. Do smíchu mi není, samozřejmě, jak se Clash rozhodl prostě, že mi zruší zápas, půjde opat s klukem s kamením, tak v pohodě, já to respektuju, samozřejmě chápu to. Představ si, že by opat prehrál s klukom s kamením. Ještě jako rád dodám, že pan Hvězdička tam psal něco na TikToku, že tam někdo psal, že no, její fotr naběhl do auta a Hvězdička. Co jo, a spravit? On pak nestreamoval nic. Nějakou dobu, což je píčovina. Já jsem nikdy neměl nějakou dlouhou pauzu, 2 měsíce, takže Hvězdička si to každopádně vymýšlí v tomhle. Já jsem vždycky streamoval. V době, kdy jsem nikdy nestreamoval, tak vždycky jsem dostal ban, jenom v tu dobu jsem nestreamoval. A odchytli mě venku. A kde je kor nějaký hlavní? Že pane Bláha, víte proč jste tady? Říkám, nevím. Protože v tu chvíli jsem nevěděl vůbec, že jo. Já jsem říkal, že jsem neměl takový, já jsem nikdy neměl problém s kriminálkou nebo se zákonem, protože jsem vůbec nechápal. Pak mi to řekli. Tu je ta holka? Byl jsem na výslechu, pak mi samozřejmě ukazovali ten spis, že jo, kde byly ty fotky a tak, že to... Gandej, děkuji velmi pěkně, díky. Že jo, jakoby tady to, a měl jsem popsat celou situaci, jak to bylo, což... Tak to bylo. Nejvíc mě na tom sere to, že byla nezletělá samozřejmě, a to, že jsem ji vydíral, protože vydírání říkám, já sám nenávidím, když mě někdo vydírá, ať už Hanička nebo prostě dokoliv na internetu třeba, že mě napadne, a to nenávidím vydírání a sám jsem to v té době dělal. Proto... Obhajuje si splodina hnusná, ako môžeš obhajovat Blair Phila, já jsem chodil s 18-ročnou babou a mal som 30, to je úplně jiné a ty nám na nakladas. Ty skuvenec, ideme do Clashu... Drž píču, keď máš 30 a 18, počúvaj, ten vekový, počúvaj, nemôžeš brať ten vekový rozdiel týkoho takto, chápeš? Ty to musíš brať, to je proste pičovina, chápeš? To môžeš brať od určitého veku, ty retard. Nie, že však to je len 8 rokov rozdiel, môžeme byť s 13-kou, lebo však v živote majú aj o 10 rokov mladšie partnerky, alebo niečo, to je jaká pičovina. To si môžeš povedať, keď máš 50, tak môže mať 40-ročnú, vieš, že to nie je až taký rozdiel, ale keď máš čo, 20-ročnú, môžeš 10-ročnú behať, retard? To prostě, to je na piču, no.
Anička, ne. To tebe a... Hele, dneska jsem... 30 a 18, pokazil si nám 10. výročí, je brá to ty 10. výročí. Jsi volal speakerem, oni chtějí akorát rozsudek ze soudu, jak říkám já. No, takže byl jsem za to odsouzený, dva roky podmínka. Já jsem finálné slova, čo pově. Diablo, keď je Vouko? Vouko je až pondělok v noci. Prepáč, že ruším a chcem sa spýtať otázku, ak môžem, je to seriózna otázka. Myslíš, že je normálne, že mám za predkoškou tvrahoch po 10 minútkach, lebo potom napríklad nemôžem jebať nikde inde ako v sprche hneď po umytí, lebo on ten pišvorček začne smrdieť po 20 minútach ako tuniačik pokazený. Nejaké rady možno by pomohli tvoje slinky. No a pak... Pamatuju si, že když jsem tam ještě byl něco dořešit, tenkrát v Ústí, to jsem ještě myslel, že bydlel v Ústí, tak Hanička už za mnou dojížděla, že jo, tak říkám tomu kriminalistovi, že jsem se našel normálně. To nič, Hanička je napřed. Prostě incident za incidentem, že jo, tam letí Gelnárová hajluje, teď jsem, Samir tam říká píčoviny, teď Bukis je obviněný taky z nějakého, ani nevím. Co je ten Bukis vlastně? Tam přiletí bomba od Majke Pána, že jo, že já jsem byl usvědčený peďák prostě v roce 2020, že jsem chtěl po holce prostě najít fotky, který bylo 13 let. Chápu to, že to je prostě rána, že jo, samozřejmě pro... Dobré, musím to znovu pauznout. Další škandál před turnajem Clash, zápasník měl být odsouzen za sex nezletilou. Čo? To si už žádal. Na mlnka večer blablabla. Kde to je? Buky byl odsouzen a jeho zápas je zrušený, v Kleši se už neobjeví. Co ty Buky se podle zdroje Expressu měl mladík navázat intimní poměr s dívkou, které ještě nebylo 15 let a její matka Lukáše prinahlásila. Vyjadřím se až pak. Jedná se už o třetí velký skandal Clash of the Stars před záříovým, čo je tyko za slovo vyjebané. Nejprve se řešil útok Samira na LGBT komunity. Chápeš? A teraz si to pozřeš zpětně? A to bylo jakože... Najľahšia vec toho všetkého. Drž píč, mu je to skýplu, ty si dementný mental, fakt. Čiže, vy ste fakt retardovaný, že? Vás to mi pozatvárajú za toto, chápeš? A usvedčenie pred súdom bude týkož dôkazový materiál a klip z Kiku normálne. Počúvaj. Jebe ti. WTF? To není šanca, že nie? Odkud viedeš, že si... Jeb na to, tomu neverím. Na internetu. Jo, to ani nejde, jde o to, že prostě já jsem si to hry v té době prostě nepřipouštěl, chápeš? Já jsem fakt předtím nikdy neměl žádný vztah. Hrál jsem furt jenom hry, však i táta mě za to cepoval, prostě, že furt sedím za kompem. Tím, že budu sedět na počítači, si nikdy v životě žádnou holku nenajdu. Já jsem nikdy nic nezveřejnil. To usnesení musel vyfotit někdo jiný za mě. Nebo jestli to je veřejně dohledatelný, tak tím jedině. Takže tak. To už je jedno. To je jedno, kde se to kdo vzal. Takže v trestním rejstříku mám tuhle věc. A pak tam mám ještě ty daně, mám tam tyhle ty dvě věci. Franky, co to je? Nebudeš mi s Majkem schůzku? Hele, já tady jsem do prvního. Teda, jsme na terapii nějaké ty kouzy, budeme fotky vyťahovat? Jsem tady být nějak díl v Praze, já jsem tady hlavně kvůli zápasu, jsem to říkal i. Já jsem tady do prvního a pak prostě jedu si dělat svoje věci. Dalo, děkujem. Armagenský v toho zápoře dáme umlát na Kvapavkovi. Je to veřejný, no tak jo. Ty jsi uprednostnil Tortona před Peťou, kamaráde. Použili, nepoužili, ono na jednu stranu, v tomhletom případě, jakoby to chápu. Já to chápu, já chápu ty strany a chápu určitý skupiny prostě, že jsou nahněvaný, rozumím tomu. No ale Kleš s tím problém předtím neměl. Oni s tím kluci zvedení neměli problém, protože se to prostě nešířilo na internetu, že jo, takže prostě... A tak si myslím, že by ti zápasy nemali rušit ty koko za to, že jsi odsudený, alebo máš odpikaný svůj trest, dva roky bylo bez problémů, co týká podmínky.
Chápeš? Zaryl sa späť, poučil sa, čo nemá robiť a vybavené. Prečo by ťa mali spätne riešiť jak kokota nejakého? Tak ako je jeblý, že to spravil, to ako je jeblý, ale kokot, za to, že to je, keby som, ja neviem, čo napríklad. Jaké dáme prirovnanie k tomu? Ja keby som pred 10 rokmi vyšticoval tie decka vyjebané, čo mi prišli hádzať one pičoviny do okna. Chápiš? Zbil si maloletého alebo neplnoletého. Choď do piče, kokot. Udaj ma. Prijebaný. Nikto to neřešil, takže prostě jakoby a asi neměli důvod. Chápeš? A kvůli tomu, jaké by si mal teraz nějaké problémy alebo něco mať. Jaká stupidita, že by si nemohol mať spoluprácu s Doxbetom kvůli tomu, že jsem vyfackal někoho. Jsem. Ale pedofilia vlastně. A to, kokot, ono by to bylo horší, kdyby... Já jsem to právě jakoby, víš, já jsem to jako plánoval, že původně to Kleši nabídnu, takže prostě se o tom rozmluvím na výforu, víš, že bude třeba i Opat, že by k tomu Opat něco mohl říct, protože Opat vlastně, když jsme chodili do té hospody, tak tam byl se mnou, takže vlastně bych tomu taky mohl něco říct, prohodit nějaký slovo, jestli třeba to je pravda nebo ne. Takže já jsem to původně chtěl jakoby se o tom porozprávat na B4, tady to mno. No problém teď je v tom, protože prostě se to řeší veřejně samozřejmě, že jo, a je to nafouklá bublina a oni to nemůžou nechat prostě bez reakce, že jo. A nejde o peníze, kámo. Peníze v životě vyděláš vždycky, když chceš. Jde o to prostě, že jsem byl obviněný, dostal jsem za to trest a tak. No tak. Jinak s Majkem Pánem... Asi problém nemám se setkat, ale s panem Hvězdičkou upřímně asi nemám zájem. Já jsem s panem Hvězdičkou zájem se setkat neměl ani tenkrát v Ústí 2 roky zpátky. A on to moc dobře ví. Opatano by měl být bomba zápas. No, jde o to, že říkám, měli bychom to, nebo bylo by fajn to doručit lidem. A pak bych, říkám, si šel svojí cestou. Čau, brčo. Pán Hvězdička je čurák, co ukradl peníze. Čau, Byšášku. Mama, Miško, nebuď zlou za tým počítačom, Miško byl svým rohu streamovania. Třeba kdyby to byla chyba v rámci toho, že něco ukradneš někde ve večerce, jo? Nebo třeba v Penny, že ukradneš třeba chleba, nebo šunku, tak jakoby to si řekneš člověk, to je pičovina. Počkej. Jo, ale tady jsem byl obviněný prostě za výrobu pornografie dětské. A to je fakt problém, no. To je to hrot. To je hrot dost, no. Nefotil, já jsem to po té holce chtěl. Píšou, že ti tam je dobrovolně poslala. No ona mi je, jakoby, no ono to tak je, já jsem jí jakoby nějak nátlakem po ní ty fotky nechtěl. Tam byl akorát nátlak potom v tom vydírání, že jo, s tou fleškou. Ale ty fotky mi posílala dobrovolně, to je pravda. Dobrý ho mě napadlo, že tlak. Jak to vyťahuju teraz, věš? Že počkaj, ona už má 4 roky viac. Z mý strany s tím flash diskem, když jsem ji vyrožoval, to ano. Tož to je, to jsem tam říkal na výslechu. To mě nepreskočí už, kamaráde. No, když jsem byl týden off, tak jsem spíš řešil spolupráce. Já jsem nedomýšlel vážnost situace. To jsem jak, že si ma šticoval, idem podat trestné oznámení, ale tak jich bylo viac, ty kokot. To se stalo viackrát, to nebylo raz. Já se furt opakuju, Patriku, říkám, já jsem předtím fakt neměl žádný vztah, ani jsem si vlastně s žádnýma holkama nepsal, protože já mám pravidlo, tady, že prostě já nikdy nenapíšu holce první, chápeš? Jsem tomhletom trošku egoista, i Hanička by tenkrát napsala první, já prostě nepíšu holkám první, ale byl to můj první vztah,
Seděl jsem v hospodě, objednal jsem si pivo, ona byla za barem. Chtěl jsem kontakt od ní. A mluvíš tady ty Fiedlerovi, že musí děkuji to být zapojím v takových věcech? Pokud vím, tak v tomhle případu zrovna Fiedler zapojený nebyl. Je fakt ulet podvodník Mike, co má taky hezký rejstrik, co by sem nemel mít zadnou platformu a zlodej ve Rainbow zvolakaj po pedakách a jiných kriminálnicích to nevymyslíš. Zlodej Hvězdička, vůbec nepoznám toho Hvězdičku. Ale díky. V tomhle tom vůbec Fiedler zapojený nebyl. Posledních 6 minut. Děkuju. Až se rozjede, to budeš ukazovat Hanky fotky. A já jsem ty fotky nikomu neukázal, já jsem je ukázal jejím rodičům. Když přijeli policajti na sběr kamenu, Barry, já nevím, proč přijeli do teďka, když streamoval Fiedler, když streamoval na Twitchi, proč za ním přijeli. Já se bavím k téhle kauze. No to nevím. Jinak víš, že tento čával, čo má snad donate, tak on byl TRZ 6 mesiacov na odvykačke, lebo sa predavkoval drogami a keď ho stretávám vo fitku v Košiciach, tak je AKO mrtvola, keď hlavou je inde. No, já jsem si vlastně dneska i vyjel trestný rejstřík. Jsem si ho vyjel na portál, ne portál justice, portál občana nebo něco takového. Přes datovou schránku, takže já trestní rejstřík mám. Mám tam T62. To je tady to. Rejst, kolik centimetrů máš? 183. Proč? To je ten incident, za který jsem byl trestaný, a pak ty daně. Tam mám tyhle ty dvě věci a za nic jiného jsem obviněný nebyl, ani trestaný, takže tak. Daně. Moje vyjádření máte. A řekl jsem vám, jak to bylo. Myslíš si, že dvouletý trest podmínky je adekvátní? Já nevím. Říká se, že ty sám sebe soudit nemůžeš. A vlastně ani nikdo tě soudit nemůže. Soudit by tě měl jenom Bůh. Nebo soudce, od toho tady ty soudy jsou. A já nevím, jak to řešil soud v té době, jestli jsem prostě byl 19-letý kluk, jestli jsem předtím nespáchal žádný nějaký, já nevím, rabování nebo cokoliv. Nevím, jak na to pohlíželi. Ale říkám ti na rovinu, že když jsem byl u kriminalistů, tak mi opravdu ten kriminalista řekl, že vůbec nevypadám jako jak nějaký prostě uchyl, jo. A že vůbec nechápe, že se to u mě stalo a že kdyby bylo na něm, tak normálně on to schodí nebo stáhne to ze stolu, tuhle tu věc. Ale prostě, že to musí řešit, protože samozřejmě to rodiče nahlásili tím, že jsem se sám byl udat. Takže jsem se vlastně udal sám. Kdybych tenkrát vlastně za těma rodičema nešel s těma fotkama, tak vlastně do dneška tady nesedím a do dneška vlastně tady nikdo nemá usnesení žádný. A vlastně nerodilo by se to, ale dobře, podělal jsem to, omlouvám se a tak. Měl víc tomu říct už nemůžu, protože jsem řekl všechno, jak to bylo. A tak. Kamaráde, jaké by sa mi prihlásiť na Facebook, len však mi bol ukradnutý a teraz, ja neviem ani, kde som prihlásil na Facebooku do piče. Ja ti hovorím, že ja neviem, či som mu kontaktoval kamaráde e-mailom, alebo na Facebooku, týko na tej skupine, čo sme kedysi mali respovedeť, aby som to aj našiel, na 100% by som ho nikdy našiel ešte. Ja tady ešte dopíšem na Instagramu. Áno, ty fotky som měl uložený v telefonu, ale nikomu som je nepřeposílal, ukázal som ji jenom jim rodičům. No takže se mějte hezky, tohle bylo vyjádření moje a tak. To bylo vyjádření jak, k té kauze, jak to bylo, k tomu obvinění, co, jaký trest jsem za to dostal a jak to celý bylo.
Já nevím, jestli se dá od policajtu vyhledat výslech, jak probíhal, co jsem tam říkal. To myslím, že možná jo. Nebo nevím. Nevím. Mějte se hezky, děkuji, že jste tady byli. Ať už máte jakýkoliv názor na mě. Ano. Přiznávám, že to vyhrožování prostě bylo největší hrot. Říkám... Já bych se možná už... Já necháme, proč to vlastně musí dělej řešit. Mně to přijde postavené celé na hlavu, chápeš? Však prostě spravil hloupost jak kokot, dostal podmínku, keby ju dojebe alebo něco jde na... Nevím, kolik to má, či 2 na 2, alebo na kolik byl by v base. Choval sa slušne, má staršiu priateľku, snaží sa chovať slušne, až jak nerátame daňové podvody, osranie si chrbta alebo ošťanie hotelu a podobné píčoviny, tak by vlastne bol úplne že v pohodičke. Ale prečo kvôli tomu, kvôli minulosti nejakej kokotine, ktorú si vlastne už akéby odsedel v úvodzovkách, nemôže mať zápas. Chápeš to? Že tam mali nehať normálne ty kokot. A čo? A čo tak spravil prostě píčovinu? To keby sa majú takto zachovať, tak tam nikdo nikdy nebude zápasiť, ty kokor, ani nie je Kotlar vyjebaný, čo zabil človeka, chápeš? Sám nemám rád vyhrožování, takže... Takže tak. Tým ho neobhajujem, spravil prostě píčovinu. Kokot, vidí rád 13-ročné decko, ty ho, že pošli mi fotky, lebo sa rozídem s tebou, alebo čosi. Či čo to tam vlastne bolo? Či rozídeš sa so mnou a ukážem tie fotky rodičom? Určitě nechci, aby se mě lidi zastávali, že tak mu bylo 19, ježišmarja, mladická nerozvážnost. Nic takového neexistuje, byl jsem plnoletý, hey no. Že jo, už máš normálně, seš plnoletý, takže víš, co jsi udělal, takže za to zodpovídám. Zodpovídal jsem za to, dostal jsem za to trest a sere mě to, říkám. A na závěr řeknu, že určitě nemám na sebe žádný známky uchylství vůči dětem, říkám, vždycky mě zrušovali ženský, už... Od střední školy mě zrušovala učitelka. Byla to prostě píčovina. Co to je mal? Děkuji, že jste tady byli. A... Už od školky mě zrušovala učitelka, ty kokot. Omlouvám se všem. A to... Určitě mě nemá smysl bránit. Nechci, abyste mě teď obhajovali někde na internetu prostě. Já se za to můžu sám, jo, takže tak. Nechci, to jsem teď nezapl na hodinu pro to, abyste mě teď někde na stránkách obhajovali, jo, že jsem byl mladický. Dobré. Dobré, a proč tu sledujeme hodinu vyjádření, kde opakujete se pořád dookola? Nevím. Proč ne? Nech robíme čokoliv, čili je to preflákaní našich životů a drahoceného času, rozumíš? Nech robíme absolútne čokoľvek.